A je to můj vůbec největší vynález. Kouknu se, jestli to šmouluje. Úspěch! Oho! Pomoc! Tak to šmoulo! Pomoc! Pomoc! No tedy, to byla ale strašná noční můra. Taťko Šmoulo, taťko Šmoulo! Šmoulinko, kutile, co se děje? Ach, taťko Šmoulo, měli jsme tak hrozné sny. Je jedno, jak strašné ty sny byly. Pořád to jsou jenom sny. Tak, teď běžte zpátky do postele a ať se vám zdá něco pěkného. Děkujeme, taťko Šmoulo. Tak teď můžu jít taky spát. A teď se konečně vyspím. Pomoc, taťko Šmoulo, zachraň nás! Co je? Co se děje? Gargamel. Překvapení, taťko Šmoulo. Pomoz nám, taťko Šmoulo. Nebojte se, moji šmoulové, použijí nové kouzlo a Gargamel se pak navždy ztratí. Ha, tebe se tak bojím, ty jeden malý modrý dětku. Co se to stalo? Raději dám dvojitou dávku. Ne, to ne! Ale ano, taťko Šmoulo. Jsi příliš starý, to kouzlo je opotřebované. A ty taky. Dost, nedotýkejte se mě, nechte mě jít. Taťko Šmoulo. Pojď sem, taťko Šmoulo. Co? Kde? Ha? Aha, moji malí šmoulové, všichni jste bezpečí, určitě jsem měl nějaký ošklivý sen. Všichni jsme měli hrozné sny. Jo, nemůžeme vůbec zamhouřit oko. To je víc než pouhá náhoda. Vesnici asi postihla magická kletba. Magická kletba? Nemám rád magické kletby. Ale kdo by nám přál tak ošklivé sny? Gargamel! Půjdeme ke Gargamelovi a dáme všechno do pořádku, nebo už se nikdy nevyspíme. Až ty nosatý šmoulové ucítí vůni těhle šmoulých bobulí, poženou se na ně jako vosy na med. A až přijdou, tak já je pěkně. Už přicházejí. Podívejte, kolik je tu šmoulých bobulí. Já, tady ty šmoule bobule jsou nejlepší. No mám tě. Ahoj, Gargameli! Ne! Utíkej, Azraeli, utíkej! Pomoc, Azraeli! Pomoz mi! Ne, to se nemůže stát! Ne! Gargameli! Ne, prosím! Gargameli! Zbuď se! Co? Kdo to řekl? Já, taťka Šmoula. Ne... Mrzí mě, že jsem tě vylékal, ale musíme si o něčem promluvit. Vy odporní šmoulové, takže to vy můžete za moje ošklivé sny. Copak ty máš taky noční můry? To ty můžeš za naše ošklivé sny. Já to nebyl. Ale byl. Nebyl. Byl. Nebyl. Byl. Tak dost, všichni. Zjevně se někdo snaží, abychom všichni měli noční můry. Tohle vyřešíme jen, když budeme spolupracovat. To jako, že bychom měli spolupracovat? Jako spolu dohromady? Ano, ale složíš přísahu, abys na nás neskoušel nějaké podfuky. No fuj, no ale pokud se chci zase dobře vyspat, tak nemám na výběr. Tak jo, slibuju. Jdeme na to, kámoši. Nebloudí řasu, mech a bláto. Prášek z ropuchy a bramborové kořínky. Tímhle kořenem. To zaklínadlo uzavřem. Ať se nám teď odhalí zdroj nočních můr. Oh, je to Lepková hora. A v ní je příčina našich problémů. To je to, co nám způsobuje ty noční můry, taťko Šmoulo. Ano, Nešiko, už jsem tu korunu viděl v mnoha starodávných knihách. Je to legendární koruna snů. Dokáže ze snů a nočních můr vytvořit realitu. Pojďte, moji šmoulové, musíme rychle k Lepkové hoře. Můžeme, taťko Šmoulo, počkej na nás.
Počkej, já půjdu s tebou. Jo, Gargameli, díky. Já vím, jak ti je, Azraeli. Neboj, až dojdou k Lepkové hoře, už na ně budeme čekat. Mohli bychom si odpočinout? Ještě ne, Lenochu. Ale, taťko Šmoulo. Ještě ne, Šmoulinko. Ale ne, taťko Šmoulo, tamhle to je. Ano, máš pravdu, Šmoulinko. Vichřice tu korunu odkryla. Nebudeme mít klid, dokud ji opět nezahrabeme. A to se nikdy nestane. Gargamel! A nyní mám korunu snů já, Gargamel. A vaše životy se stanou živoucími nočními můrami. Taťko Šmoulo, co budeme dělat? V první řadě odsud zmizíme. Vraťte se, nebojte se, nesním o tom, že vám ublížím. Dříve či později budete muset usnout a pak se vyplní vaše nejhorší a moje nejzamilovanější sny. Už se na to tak těším. domove, sladký domove. Tak se přesvědčíme, jestli ta koruna snů opravdu funguje. Funguje to! Dříve či později Šmoulové usnou, Azraeli, a pak je konečně dostaneme. Au. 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 Nemám rád. Au. Promiň. Ale jediný způsob, jak zůstat vzhůru, je, že se budeme navzájem štípat. Počkejte, moji Šmoulové. Myslím, že jsem vynalezl lektvar nespavosti. Ach, nejde to. Jsem ospalý na vyšmoulení správného zaklínadla. Lenochu, nesmíš usnout. Jestli usneš, Gargamel tě dostane. Nemůžu si pomoct. Jsem tak unavený. Ach ne, a je pryč. Gargamel ho dostal. Šmoula číslo 1. Brzy je tady budeme mít všechny, Azraeli. Takže bych si zatím mohl taky trochu zdřímnout. Ospalí, Šmoulové. Existuje jediná naděje pro chudáčka Lenocha. Vlastně pro všechny. Musíme Gargamelovi sebrat korunu snů dřív, než všichni usneme. Takže jdeme na to. Pochodem od. Šmoulit. Šmoulinko, mrzoute šprýmaři, to bude vaše práce. Ostatní za mnou. Zaberte, Šmoulové, skoro ji máme. Jo, Šmoulové, už jenom kousíček. Jsem tak unavený. Ne, Siláku, neusínej. Ale ne, Silák je to taky. Vydržte. Au. Co se to děje? Aha, Šmoulové. Utíkejte, Šmoulové, Gargamel. Lenochu, Siláku, vzbuďte se, musíme se odsud dostat. Stejně se brzo vzdáte, Šmoulové. Nejenom, že můžu kontrolovat vaše noční můry, ale budu kontrolovat i vaše sny. Pomoc, taťko Šmoulo,
úvahu, Šmoulinko. Pamatuj, že tohle jsou jen sny. A tvé sny jsou takové, jaké si vytvoříš ty. Ano, jsi jenom sen. Jdi pryč. Funguje to, taťko Šmoulo. Odevzdej tu korunu, Gargameli, jsi poražen. Ještě ne. Uvidíme, jak se vypořádáš se svou noční můrou, taťko Šmoulo. Slez ze mě, ty hloupej kocoure. Sladké sny, Gargameli. Prohnilí Šmoulové, jednoho dne vás dostanu. Nenávidím vás, Šmoulové. Co se Gargamelovi stalo, taťko Šmoulo? No, řekl bych, že měl až příliš mnoho snů. Ach, to je ale pastva pro oči. Všichni moji Šmoulové pilně pracují při sklizni. Lenochu! Co je? Už jdu, taťko Šmoulo! Proč nepomáháš se sklizní úrody? No, právě jsem chtěl jít, taťko Šmoulo, ale příšerně mě rozbolela hlava a taky mě bolí záda a taky břicho a tak dál a vůbec. No, tak když si tak hezky odpočatý, tak přines nějakou vodu. Ano, taťko Šmoulo. Potřebuj se rychle napít. To mi taky, ale Lenoch ještě žádnou vodu nepřinesl. Opravdu ne? Vsadil bych se, že Lenoch zase někam zalezl a tam usnul. Ale až ho najdu, tak mu to pěkně vyšmouluju. Protože z taťky Šmouly nikdo hlupáka dělat nebude a... Lenochu, jdi do lesa a našmouli dřevo na oheň. Ano, taťko Šmoulo. Dobrý nápad, taťko Šmoulo. Není tu místo pro flákače, jak já říkám. A mlsoun vám taky pomůže. Potřebuje trošku pohybu. Práce, práce, práce. Nic jiného neděláme. Nemá smysl si stěžovat. Taťka Šmoula říká, že musíme táhnout za jeden provaz jako tým. Trocha dřiny ještě žádnému Šmoulovi neublížila. Nemám pravdu? Nemáš! Tohle teorie by potřebovala znovu prošetřit. Mám toho dost. Jediné, co chci, je kraťonký spánek. Jediné, co chci já, je velký košík plný šmorůvek. Jsem unavený i na jídlo. Je, to je skvělé místo na šlofíka. Rychlý odpočinek a hned zas budu pracovat. Lenochu. Co jako? Kdo jste? Já jsem Cicero a ty, můj příteli, jsi přepracovaný. Jo, to jsem. Potřebuješ dovolenou a já mám pro tebe to pravé místo. Jaké místo? Ráj? Samozřejmě. Vůbec se tam nepracuje, neexistuje tam zodpovědnost a nikdo ti neříká, co máš dělat. Bude se ti to moc líbit. No já... Lenochu! Lenochu! No, tak jo, ale jenom na pár minutek. Jsi odvážný? Tudy, prosím. Tady je. Lenochu, kde jsi byl? Máme spoustu práce. Tak pojď. Dejda. Viděl jsi to? Lenoch se prošmoulil skrz ten vodopád. Měli bychom ho zachránit. Ty se běž podívat, kam šel, a já půjdu, já budu hlídat tohle dřevo. Ani náhodou, až po tobě, koumáku. No tak počkat, postavíme se tomu teda společně. No tedy. Páni. Tak, přátelé, vítejte v našem ráji. Já jsem Bakus, váš hostitel. Vezměte si zde vše, po čem toužíte, a užijte si to. Bezva, děkujeme, pane Bakusi. Jo, moc děkujeme.
tady nemůžeme zůstat. Musíme ještě nazbírat dřevo na oheň a... Dřevo na oheň? Vezměte si, kolik chcete. A taťka Šmoula říkal, že nemáme mluvit s cizími lidmi. Ale teď jste mezi přáteli. Ale taťka Šmoula bude šílet, když se... Ale nebuď takovej upnutej, Šmoula. Jo, Koubáku. Relaxuj trochu. Dobře se bavte, Šmoulové, protože život je krátký. Už jsem si zdřímnul na všech polštářcích, víc už toho prostě nenaspím. Já už nesním ani drobek. A já se nudím. Já taky. Já taky. Já příšerně. Halo, pane Bakusi. Bakus, tak co pro vás můžu udělat? Víc polštářsků, trošku cukroví? Víc zábavy. Nudíme se. Já se taky nudím. Já taky, tak si něco zahrajeme. Co takhle naschovávanou? To je moc dobrá hra. Naschovávanou? To neznám. Vy, Šmoulové, vy se schováte a Cicero a já vás budeme hledat. Tak jdeme na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Skvěle, tady nás nikdy nenajde. To doufám, to běhání mě utahalo. 23, 24, 25, připravte se, já už jdu. Když vzrušení, tak ho budou mít. Vidíte je, pane? Ne, ale mám takový pocit, že jsou tamhle. Pomoc! Lenochu! Zaslechl jsem jenom dva hlasy, pane. Asi už ztrácím cit pro detail. Lenochu, pomoz nám! Hele, mohli byste s tím laskavě přestat? Dostaň nás odsud! Já si snad nikdy nezřímu. Aha, jak se vám povedlo tam spadnout? Au. Já nevím. Prostě se to tak nějak stalo. No jasně, najdem si lepší místo na schovávání. Překvapení, překvapení! Co? Zmizeli, ale kam se poděli? Nebojte se, pane, nemůžou být daleko. Ano, ano, vsadil bych se, že právě teď budou tamhle. Tady nás nikdy nenajdou. Pozor! Hele, co tím vlastně chcete dokázat? Tohle jsme nebyli my. Ta socha se pohnula. No jasně, a já se pohnu na nějaký klidnější místo. O, počkej na utíkej. Nás! Ha, ha, ha. Teď už vás mám. Sakra, zase utekli. Už se začínám opravdu zlobit. V klidu, pane, v klidu. Tentokrát je určitě najdete. Ano, to je jasné. Najdu je, protože je mi jedno, kam se schovali. Já je najdu. Výborně, tak už jsem si vás našel. Tudy se dostaneme ven. Vypadá to tu nebezpečně. Tahle hra zašla už příliš daleko. Pojď, Cicero, je nejvyšší čas tuhle hru se Šmoulama zarazit. A zařiď, ať prostřou k večeři. Máte pravdu, tohle místo je nebezpečné. Nemůže to být tak hrozné, cítím domácí kuchyni. Zkaz od Bakuse. Tady je menu pro dnešní večeři. Vidím, že dnes máme k večeři hosty. To budeme asi my. O ano, Bakus chce suflé a la Šmoula. Suflé a la Šmoula? To jsme přece my. Pojďme rychle odsud. Vy snad někam jdete? Já jako my. Ne, pane. To je dobře, protože naše party už skončila a je na čase zaplatit účet. Zaplatit?
my jsme mysleli, že je to zadarmo. Zadarmo? I hlupáčkové. Někdo mi musí uvařit, taky nasekat dřevo a postarat se o zahrady. Jasný? Tak fajn. Ale protože vy jste na takovéhle práce příliš malý, zbývá pro vás už jenom jedno místo. Na mém talíři. Ať neutečou! Nebojte se, pane! Nikdy se odsud nedostanete, nikdy! Síly, co tu jste, poslouchejte mě! Zastavte ty šmouly, dřív než se ven skouli! Pomoc, ať mě pustí, pomoc, počkejte! Pomáku, vysoune, počkejte na mě! Pomoc, puste mě ven! Lenochu, Lenochu! Ne! Lenochu! Ne, prosím, nechte mě jít! Všude jsme tě hledali. Taťka Šmoula říkal, že máme být zpátky do západu slunce. Jo, jdeme pozdě. Jsem tak rád, že vás vidím. Opravdu? Zvládli jsme to. Jsme připraveni na zimu právě včas. Bez pomoci každého z vás bychom to nedokázali. Lenochu, ty jsi jediný šmoula, který ještě nespí. A proč se taky nevydáš do říše snů? Já už jsem v říši snů byl, taťko Šmoulo, a málem jsem se z toho zbláznil. A vládl svým poddaným spravedlivě a laskavě. Kdybych tak já byl králem. Kde je moje ozubené kolečko? A má lila látka. A moje vatýka. Snílku, my ty naše věci potřebujeme. Musíme totiž pracovat. Plevel, nepočká. Já nejsem snílek, já jsem jeho královská šmoulovatost. Král snílek šmoulí srdce. Je mi líto, snílku, ale potřebuju to hned teď. A já potřebuju tohle. A já tohle, promiň, snílku. Kdybych byl králem, byl bych nejšmoulovatějším králem, jaký kdy byl. Kdybych byl králem, mý poddaní by mě milovali. Sláva tobě, králi snílku šmoulí srdce. Sláva tobě, králi snílku šmoulí srdce. Děkuji vám, moji šmoulí poddaní, děkuji. Děkuji. Počkat, co se to děje? Pomoc, taťko Šmoulo, pomoc, je tu někdo, pomoc, pomoc! Ale ne, ne! Pomoc, pomoc! Ne, ne! Je loď? Jak se teď odsud jenom vyšmouluju? A kde to vlastně jsem? Ať už ten zvuk znamená cokoliv, vychází... Se vrátil, tak dlouho jsme čekali. To je od vás velmi šmoulovaté.
protože ani já sám jsem nevěděl, že přijdu. Promiň, že tvá socha stála v místě přistání. To jsem já? Jistě, veliký králi, dodržel jsi svůj slib, moji milí medvídci, náš král se konečně vrátil. Je to v té lodi, veliký králi, je to tam? A co má být v mé lodi? Tajná zbraň, říkal jsi, že najdeš zbraň na obranu proti jeskyňákům. Jste si jistí, že já jsem ten pravý šmoule? Jejda. Co se to děje? Vždyť přeci se víš, můj králi, to jsou jeskyňáci, chtějí další drahokamy. Drahokamy? Od té doby, co jsi odešel po nás, tě jeskyňáci stále více drahokamů, stále více. Jinak nás zničí tím svým zemětřesovačem. Veliký králi, kdy nás osvobodíš z toho otroctví? Ano, veliký králi, kdy už nás osvobodíš? No, tedy, u velikého šmouly já netuším, co s těmi jeskyňáky udělat. Můžeš přeci použít svou tajnou zbraň? Kolikrát ti ještě musím opakovat povídálku, že žádnou tajnou zbraň nemám a nejsem váš král. Nikdy v životě jsem vás předtím neviděl. Tady jsou tvé věci, můj králi. Ty jsou nádherné. Prokaž nám tu čest, ať tě můžeme ozdobit, o velký. O můj králi, ty jsi... Šmoulozní, a pso šmoulně šmoulovatě. Ano. Šmoulovatě, a pso šmoulně šmoulovatě. A pso šmoulně šmoulovatě. Co je šmoulovatě? Vypadám jako král, cítím se jako král, budu se chovat jako král. Ty přeci jsi král, chtějí denní dodávku, můj králi. Počkej, povídálku, chceš mi říct, že tenhle kotel naplníte každý den? Jo, to děláme. Kdo sakra jsou ti jeskyňáci? Jsou moc velcí. A zlí. A děsiví. No vlastně, mě nikdy neviděli. Aha, no tak se na ně půjdu šmoulnout. Sypte drahokamy. Vidíte, to je ten nejstatečnější král na světě. Říká se vám to, nebojí se jeskyňáků, nebojí se ničeho. Říká se vám to. Vadilo by, kdybych se připojil. Pojď, povídálku, trošku to tady prošmoulneme. Ano, dobrý nápad, tvoje slova jsou teď taková hezky barevná, můj králi. Tohle musí být ten jejich zemětřesovač. Zdáme medvídkům náš dík za další dobrou celodenní práci. Ty medvíci jsou tak hloupí. A čím víc s nima třeseme, tak tím víc pracujou. Jdeme, povídálku. Spusťte kotel! Dodáte dvojnásobek drahokamů, jinak ty otřesy nepřestanou a střecha vašeho světa spadne přímo na vás. Dvakrát tolik drahokamů? To je nemožné, kde by se tu vzali. To je teda zvláštní. Nebojte se, moji milí medvídci, náš král nás ochrání. Vůbec se jeskyňáku nebojí, ani jejich hrozeb, on je... Povídálku, prosím, nepřeháněj to. Ale můj králi... Potřebuju být o samotě, abych mohl přemýšlet. Ach jo, co mám vyšmoulit? Co čekají, že udělám? Snílku, šmoulo snílku. Šmoulinko? Snílku, ty musíš těm chudákům medvídkům nějak pomoct. Potřebuji.
potřebují tě. A ale já jim chci pomoct, Šmoulinko, ale obávám se, že prostě nemám dost odvahy. No to bych se na to podívala, Šmoulo Snílku. Ty, že nemáš odvahu? Vzpomeň si, jak jsi byl kapitánem na naší lodi. My všichni Šmoulové jsme se báli bouřky a ty jsi nás dostal do bezpečí. Ano, já vás zachránil. A když tě ti divoši vyzvali, abys jim předvedl svoje umění, nezaváhal jsi ani minutku. Ano, to je pravda. A co tehdy, když jste chtěli letět na měsíc? Copak to si nemělo odvahu? Jo, měl, to je taky pravda. Vidíš, Snílku, ty jsi prostě přirozený vůdce. Ano, máš pravdu, Šmoulinko, a medvídky rozhodně nesklamu. Ach, Snílku, já jsem na tebe tak pyšná. Ty jsi ten nejšmoulovatější král, který kdy šmouloval. Ten nejšmoulovatější král, který kdy šmouloval. Mí oddaní poddaní, drahokami jsou vaše. Zasloužíte si je. Vaše dny otroctví už skončily. O, můj králi, já věděl, že nás nesklameš. Já to věděl, že nás nesklame, viděl jsem to. To je ta tvoje neviditelná zbraň, můj králi. Už jsem tady, povídálku, jsem tady. Jeskyňa, či jsem Snílek, král šmoulí srdce, král medvídku. Už vám dál nebudou sloužit. Proč ty držíš punce? Ukažte se, ať vidíme, jak vypadáte. Aktivujte se mě, cesovač. Ne, to neuděláte. Dejte ho na plné obrátky. Teď za to zaplatí. Zaplatí za svoji neposlušnost. Zničíme je. Víc, ještě víc. Ano, můj pane, ano. No tedy vy podvodníci. Je konec vašeho sekírování. Sláva králi Snílku, šmoulí srdce. Sláva králi Snílku, šmoulí srdce. Jediná zbraň, kterou jsem potřeboval, bylo něco, co si sebou může nést každý. Odvaha. Máš pravdu, můj králi. Báli jsme se jeskyňáku jenom proto, že mluvili nahlas a měli všechno tohle nápadité vybavení. Ne, povídálku! Ne! Snílku, Snílku! Ale taťka Šmoula... Kutil, Nitka, farmář, jsem zpátky. Táťko Šmoulo, byl jsem hrozně daleko, v jiné zemi. A byl jsem tam králem. To byl jenom sen, Snílku, jen pouhý sen. Bouknul ses do hlavy a pak se ti něco zdálo. Aha. Ten, kdo bude poslední, je Šmoula. Moula, Snílku. Už jdu, Kutile. Jejda. To byl jenom sen, Snílku, jen pouhý sen. No, možná, že nebyl. Voilà, do těhle pastí by se ti odporní, malí, modří, mizerové mohli chytit, Azraeli. Pojď, Azraeli, zkontrolujeme i ostatní pasti. Ten je ale vysoko. Hop. Díky, Gargameli. Gargamel. Oda na šmurůvky. Bobule tak červené, bobule tak sladké, někdy jsou to... Gargamel! Rychle odsud pryč. Pověz na šmitle! Šprýmaři, fešáku, zachraň se, kdo můžeš! Je tu Gargamel, běžte, běžte! Neboj se, Azraeli, všude máme svoje pasti, nemůžou nám utéct! Oh, je! Yeah.
Azraeli, tak tu tak neseď, ty kocoure jeden, dej mě dolů. Gargamel se chytil do jedné ze svých pastí. Tentokrát tam vážně šlápnul. Pojďme do vesnice a řekneme to tatkovi Šmoulovi. To je tak pokořující, jak se jenom dostanu dolů. Ti odporní Šmoulové, za tohle mi zaplatí. Já to nepřežiju, Azraeli, nepřežiju, jak já ty Šmouly nenávidím, jak já je nenávidím. Tohle chce něco opravdu drastického a hrozivého, Azraeli. Budu si muset dojít pro radu k madam Trilbiové. Ale jak to udělat? Jak to udělat? Ona mi nikdy nepomůže, ona se mě štítí, nenávidí mě, jsem jí odporný. Mysli, Gargameli, mysli! Mám to! Hoho, jsem úžasný! Vím, že tady někde je. Tady je to! Moje pravé broušené sklo, imitace rubínu. Koupím si služby madam Trilbiové za tuhle napodobeninu rubínu. Stejně to nepozná. Rychle, Azraeli, rychle! Máme to k madam Trilbiové ještě hodně daleko. Kupředu! Tady to je, Azraeli, madam Trilbiová. Tak mi teď drž palce. Gargameli, ty odporný čaroději, co tu děláš? Víš, že tě nenávidím a hnusí se mi všechno, co je s tebou spojené. Madam Trilbiová, já bych... Madam Trilbiová, přišel jsem vás požádat... Už jen z pohledu na tebe se mi dělá zlé, jdi pryč! Tohle možná změní její názor. Teď, když už mi věnujete pozornost, bych... to je bolest, to je ponížení. Madam Trilbiová, mám tu něco, co by vás mohlo velmi zajímat. Poslouchám. Když mi pomůžete chytit ty odporné Šmouly, ten rubín bude váš. Šmouly? Tak dobře, Gargameli, pomůžu ti. Tahle flétna ti ty Šmouly přivede. To je úžasné. Sleduj. Vidíš, když budeš večer hrát na tuhle kouzelnou flétnu, Šmoulové se stanou náměsíčními. Půjdou z vesnice ven, do lesa, do tvých špinavých pracek. Dnes konečně Šmoulové splatí svoji útratu. Tahle úmorná práce zanechá památku na mojí broskvově šmorůvkové pleti. Já jsem tak unavená, že bych mohla spát snad týden. No, já vždycky říkám, že svaly a mozek jsou... To je jedno, jsem moc unavený. Jsem tak unavený, že ani nebudu jíst. Dobrou noc, Šmudlíku. Dobrou, Fešáku. Dobrou, Koumáku. Dobrou, Šmoulinko. Dobrou noc, taťko Šmoulo. Jen aby ta flétna dostála mému očekávání, jinak za to madam Trilbiová zaplatí. Podívej. Šmorůvky. To znamená, že Šmoulové nemůžou být daleko. No, uvidíme, co bude. Ti mizerní Šmoulové. Pojď, Azraeli, aspoň tak najdeme tu jejich zpropadenou vesnici. Co to tady? Nešiko? Jejda, taťka Šmoula. Co tady teď v noci děláš, Nešiko? No, já nevím.
A co tady děláš ty? Co se to tu stalo? Ach ne, má laboratoř. Moje překrásné květiny jsou zničené. Kdo jen mohl udělat něco tak hrozného? Jej, má překrásná obraz a barvy. Všechno někdo zničit. O to ne. Jak se to mohlo stát? Kdo je zodpovědný za ten krutý útok na mé umění? Malíři! Co jsi mi to udělal s nohou? A mě s hlavou. Já? Spíš co vy udělat s mým mistrovská dílo? Já tvému obrazu nic neudělala. Když jsem se vzbudila, měla jsem žlutou nohu. A já rudou hlavu. Počkat, moji šmoulové. Pro ty divnosti, které se tu staly, musí existovat rozumné vysvětlení. Myslím, že už se blížíme, Azraeli. Cítím to, zcela jasně to cítím. Šmohrůvky? Jsme zase tam, kde jsme začali? Žádná vesnice a žádní šmoulové. Byl jsem podveden. Není kouzelná, je to padělek. Padělek. Chceš mi naznačit, že jsem ti prodala padělanou flétnu? Ne. No, ta flétna funguje perfektně. Jenom potřebuješ trošku cvičit. Tak já budu cvičit, dokud to nebude perfektní. Hraj, ty odporný čaroději! Malíři, já jsem ti do tvé barvy nohu nestrčila. Já jsem si tam hlavu taky neponořil. Ale jo. To ne. Ale jo. To ne. Ale jo. Jeden z těch odporných šmoulů je tady. Řekl bych, že se štěstí obrací, Azraeli. Alespoň, že tady v tom krásná a tichá les mohu v klidu pracovat a být tu sám. No, úplně sám nebudeš, ty mizerný šmoulo. Budeš mít velkou společnost. Funguje to, Azraeli, ta fléta funguje. Pěkně malířovi vynadám, až ho najdeme. Já taky. Ale příšerná hudba, to bude trumpetka. Ani trumpetka nehraje tak příšerně. Aha, dostal jsem vás, vy modráci. Tak se zase setkáváme, vy mizerní malí šmoulové. Jsi zlý, ošklivý, příšerný a nechutný Gargamely. No, říkáš to moc pěkně, šmoulinko. Ale dnes večer budu mít konečně všechny šmouly ve své moci. Dobrou noc, šmudlíku. Dobrou, fešáku. Dobrou noc, mosoune. Dobrou, taťko šmoulo. Snad konečně přijdu na kloub těm podivným událostem. Co je to za příšernou hudbu? Co? Mlsoune, kam jdeš? A kam jdeš ty, šprýmaři? Šmoulo, šprýmaři, proč nespíš? U šmouly vždyť on spí. Šprýmaři! Stávej, probuď se! On je náměsíční. To musí být tou hudbou. A já asi vím, kdo to hraje. Musím vzbudit svoje malé šmouly. Tohle by je mělo probrat. Co je? Ňamka. To nemůžu nechat jenom tak. Co je? Překvapení. Nej, co se tady šmouluje? Co tady dělám? Poslouchejte, moji šmoulové. Všichni jste byli náměsíční. Způsobila to ta melodie kouzelné flétny. Malíř, Kutil a Šmoulinka se už ztratili. Předpokládám, že zatím stojí Gargamel, ale musíme mít jistotu. Siláku, Lenochu a Šprýmaři, pojďte za mnou. Půjdeme za tou hudbou. A snažte se, abyste neusnuli. Ano, taťko šmoulo. Ta hudba vychází od někud tamhle. Opatrně, moji malí šmoulové. Tamhle jsou. Malý Skutil a Šmoulinka jsou určitě v tom pytli. I ti nejlepší muzikanti musí odpočívat. Takže ty jsi mi dal falešný rubín. Oh.
Tohle tě snad naučí, že nikdy nemáš dávat Madame Trilbyové falešné rubíny. Tak tohle je ta správná hudba pro moje uši. Malíři, přesvědč se, jestli máš zavřené okenice. Uj, kutile! Kutile, opravdu přijde hurikán, jak říká Nat? Jestli mu lesní zvířata řekla, že se žene hurikán, tak se žene hurikán. Teď zatáhněte, paní Vrabcová. A je to, teď už vás vítr neodnese, písklata. Nemáte záč, paní Vrabcová. Myslím, že máte pravdu, paní Vrabcová. Hurikán se přižene za pár hodin. Mlsoune, ty těsníš okna vanilkovým krémem? Vanilkovým? Kutile, co pak jsem blázen? Ořechový. Nemějte strach, drahouškové, budete v naprostém bezpečí. Máš všechno pořádně zabezpečené, fešáku? A pso šmouně, kutile. Fešák. Nedopustím, aby se mým drahouškům něco stalo. Protože vás miluji. Zabedněte poklopy, sviňte hlavní plachtu a zajistěte ráhno. Odvažte zadní lano. Za chvíli to bude foukat. Rychle, námořníci. Už budete hotovi, Snílku? Ajajaj, kutile, všechno bude tip-top, spolehni se. Loď. Miluju námořnickou mluvu. Neviděl někdo lenocha? Já ho viděl u větrného mlýna. Nešíko! Lenochu, lenochu! Lenochu, jsi tady? Lenochu, lenochu, lenochu! Lenochu, lenochu! Lenochu! Musíš zajistit větrný mlýn, blíží se k nám hurikán. Hurikán, zajistit mlýn, jasně, kutile, já jen ještě... kutile, co ty tady šmoulíš? Blíží se hurikán, lenochu, zapomněl jsi, zavři všechny okenice, na dveře dej závory, pospěš si a ze všeho nejdůležitější, zavři a dobře zajisti všechny stroje. Kdyby se ty lopatky utrhly, tak a neusni zase. Tady jde o přežití celého šmoulstva. Já tě nesklamu, kutile. Tak sebou hoď, přijdu tě zkontrolovat. Nesmím při práci usnout, tady jde o šmoulstvo. Kůna? Ano. Studna? No, ta bude hned. Zbývá jen větrný mlýn. Jdu ho zkontrolovat. Pověřil jsem tu lenocha. Lenocha? Jak tě mohlo něco takového napadnout? Musí se naučit zodpovědnosti, koumáku. Však on nás nesklame, když jde o přežití šmoulů. A lenochu, ty jsi vůbec nic nezajistil. Lenochu, lenochu, kde jsi? Lenochu, co jsi to udělal? Co jsi to udělal? Co? Slíbil jsi mi, že neusneš. Řekl jsi mi, že mě nesklameš. Ale já... Šmoulové! Šmoulové! Siláku, nate, pojďte se mnou, rychle! Šmoulinko, šmoulinko, potřebujeme tě ve mlýně. Honem, lenoch usnul! Koumáku, pojď nám pomoct! Pojď s námi, ale... Všech šmoulů, co se děje? Musíme zajistit mlýn, nebo ho bouře rozšmouluje na kusy.
Šmoulinko, okna, koumáku, nate, dveře, siláku, pomoz mi se strojit. Mám to. Spěchej, nate, musíme to zajistit. Promiň. To se přeženeš, Mulíčku, neboj se, nepláč. To se přežene, drahouškové, to se přežene. Já vás ochráním, jen na to. Je, musím jít. Bouře je zlá, ale je horší, že nemám žádnou polevu na pudy. Jejda, ahoj, mlsoune. Nešiko. Po tobě právě teď netoužím. Musíme tu přítel zajistit, siláku, jinak se roztrhne. Já to vím, já vím. Potřebujete mě kutě, nemám vám pomoct. Ne, za tenhle zmatek můžeš právě ty. Já jsem nechtěl usnout, kutile. Čestné slovo, věř mi. Nech nás, lenochu, máme tady práci. Pomoc, nate, šmoulni sem něco, než se můj neuvěřitelně geniální mozek promění v máslo. My ano, ale lopatky za chvíli upadnou. Alvědo! Letíme! Nevídané. V skutku nevídané. To bylo něco. O tomhle se mi bude zdát. To ale byla jízda. V životě jsem neměl tak šmoulovský strach. Podívám se, jestli poznám, kde jsme. Pomoc, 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 pomozte mi někdo, pomozte mi! Jak jsem tušil, jsme pořád ve vzduchu. Ale dlouho nebudeme, koumáku. Doufám, že umíte všichni plavat, protože padáme do oceánu. To ne! Držte se všichni, držte se! Tohle není nic pro tak citlivého šmoulu, jako jsem já. Jste všichni celý? Já myslím, že ano. A co ty, koumáku? Já jsem na tom špatně. Vidím rozmazaně. Určitě mám otřes mozku. Nejspíš mám. A? Šmoula pána! Přistáli jsme v sobce. Cože? V sobce? Tak to je teda velký problém. Slyšel jsi to, lenochu? Slyšel jsi, do jaký brindy si nás dostal? Podle těch lávových útvarů bych řekl, že tahle sopka sobtí asi tak jednou za 500 let. Aspoň jedna dobrá zpráva. Jestli tahle sopka sobtí jen jednou za 500 let, tak se nemáme abso šmoulně čeho bát. Tentokrát máš pravdu. Začneme s výstupem. Z tohohle kráteru se dostaneme asi tak za týden. A kdy přesně došlo k poslední erupci, kutile? Podle mých výpočtů, přesně před 500 lety, na den. Chceš říct, že sopka vybuchne? Dneska. Ten hurikán mohl napáchat ještě víc škod, kdybychom se na něj nepřipravili. Já vím, vítr dokáže úplně zničit pleť. Rychle, moji malí šmoulové, větrný mlýn! Větrný mlýn! Co se stalo, taťko Šmoulo? Vítr ho poškodil? Nejen poškodil, snílku. Vítr ho někam odnesl. No, jejda. Obávám se, že i se 6 mými malými šmouly... Co budeme dělat, taťko Šmoulo? Nalodíme se na tvou loď, snílku, a budeme sledovat tu bouři. Máme slušnou naději, že je najdeme, pokud to vůbec přežili. Naložíme zásoby a vyplujeme okamžitě. Aj, aj, taťko Šmoulo. Při troše štěstí je snad... Ach ne, bouře zničila mou loď.
Ach ne, taťko Šmoulo, teď už je nezachráníme. Jsou navždy ztracení. Nemám rád ztracení. Nesmysl, moji malí Šmoulové, loď opravíme a určitě je najdeme. Ale taťko Šmoulo, opravit loď bez kutila to je nemožné. Postavil ji přece, ten by věděl jak na to. No jo, má pravdu taťko Šmoulo. Poslouchejte, pro Šmouly slovo nemožné neexistuje. Nemám rád nemožné. Už jsme překonali horší nesnáze a dokážeme to zase. Pospíš si, Koumáku, pojď nám pomoct. Ale já si ještě nejsem úplně jistý šmoulodynamickými vlastnostmi. Když připevníme rotor k tomuhle, tak to bude stoprocentně fungovat a... Šmoulodynamiku přenech kutilovi, Koumáku. Tak jo, mně je to fuk. Jako obvykle jsem jen osamělý hlas šmoulající v intelektuální pustině. To je dobrý, jen ještě u vás trochu doleva. To je ono. Koumáku, ty přišmouluj přední šmoulizátory. Doufám, že to je nejdůležitější úkol. A pso šmoulně. Moudré rozhodnutí jako vždy, kutile. Když bude nejhůř, obejdeme se bez nich. Au! Začíná tady být horko. Za pár hodin to všechno vybuchne. Ach, kutile, myslíš, že nás to šmoulo vznášedlo odtud dostane včas? Určitě, šmoulinko, doufám. Co mám dělat, kutile? Jak vám můžu pomoct? No, Lenochu, myslím, že bys mohl... Od tebe pomoc nepotřebujeme, Lenochu, ani ji nechceme. Bez tvé pomoci bychom tady nebyli. Jestli všichni v téhle sobce bídně zahyneme, bude to tvoje vina. A kromě toho... No, svůj názor jsem řekl. Co říkáš ty, kutile? Myslíš, že za to můžu? No, víš, Lenochu, myslím, že... Nic neříkej, Koumák má asi pravdu. Ach, Koumáku, to jsi neměl. O mě se nestarej, šmoulinko, někam si zalezu, dokud to neskončí. Nitka spraví plavku raz, dva, smílku. Až opravíme tu díru, bude tvoje loď zase jako nová. Spouštěj, farbáři! Ještě níž. Dobrý. Šmoulněte to víc doleva. Pospíšte si, ztrácíme čas. Dokázali jsme to, moji Šmoulové. Měl jsi pravdu, taťko Šmoulo. Tak, farmáři, můžeš. Sláva! Tak, kapitáne, vyplujte si na oceán, já vypočítám kurz. Aj, aj, taťko Šmoulo, mákat morské krysy, plachtu na stožár. Hej, rup! Napněte kosatku a přivažte pevně upínací lana. Já jdu ke kormidlu. Doufám, že je najdou, malíři. Que sera, sera, fešáku. To je španělský, malíři, co to znamená? Kdo ví, já španělsky neumím. Myslím, že jsem všem jen na obtíž. A i když chci pomáhat, někdo o to nestojí. Ale na přemýšlení jsem moc unavený. Radši se na to vyspím. Lenochu, Lenochu, vstávej. Potřebujeme tvoji neuvěřitelnou sílu, tvoji proslavenou odvahu a tvoje exaktní technické myšlení. Řekni mi, proč jsi pořád ospalý? Já nevím, šmoulinko. Spaní je moc šmoulovatý, ale ještě šmoulovatější je pomáhat přátelům, když to potřebují. Jak ti můžu pomoct, šmoulinko? Prosím tě, zažeň tu strašnou příšeru, která ohrožuje celou vesnici. To je maličkost, šmoulinko. Zaženu ji, co by dub, a potřebuji k tomu jen jednu cibuli. Ach, Lenochu. Ty jsi tak šmoulózní, chytrý a statečný a vůbec... Ničeho se nebojte, šmoulové, s tou příšerou se vypořádám. Dnes večer už budeme všichni spát klidně. Tady máš cibuli. Děkuju. A teď si vylezu na katapult, ať už je to za námi. Přátelé moji, důvěřujte mi. Můžeš uvolnit lano, kutile! Oh.
statečný, tak silný a tak hezký. Dovol, abych ti dala velikánskou pusu. Děkuju ti, šmoulinko, ale můj cibulový dech je smrtící. Ale ne, jsi tak zdravý. Zvedejte! Pochybuji, že se odlepí od země. To hned zjistíme. Všichni na svá místa. Sopka vybuchne každou sekundu. Startujeme! Přivedu Lenocha. Ale pospěš si! Lenochu! Připravte se, startujeme za jednu minutu. Proč ne hned? Tady to každou sekundou vybuchne. Počkáme na Šmoulinku a Lenocha. A ne, to je pořád fraku s Lenochem. Když ho budeme hledat, všichni se to usmažíme. Šmoulinko, zapomeň na Lenocha. Vrátíme se pro něj po výbuchu. Nebude to tak horký. A... Koukej se připoutat, koumáku. Však oni přijdou. Lenochu, Lenochu, je čas. Lenochu... Lenochu, vstávej, musíme... Já nespím, Šmoulinko, zůstanu tady. Co? Nezasloužím si žít, zklamal jsem své přátele, usnul jsem a oni skončili v sopce. Nemluv nesmysly, my tě tady nenecháme. Začněte šmoulovat, jsou tady. Pevně se připoutej, Šmoulinko. Kde sedím já, kutile? Tamhle, Lenochu. Ale tady nejsou žádné šlapky. To je fakt. Nestojíme o tvoji pomoc. Jsi příliš nespolehlivý. Koumáku. Zkonstruoval jsem to pro 5 šmoulých sil. Promiň, Lenochu. Startuj, kutile. Musíme odsud ty šmouly. Plnou šmoulí před. No jo, jen klidně spí, Lenochu, zatímco my tady šmoulíme o život. Startujeme! Chlapejte, ještě nemáme vyhráno! Šmoulové, vystřídám ho, vydržte! Šmoulové, šmoulové, šmoulujte! Ještě víc! Všichni zahyneme! Nikdo nezahyne! Ty jsi to dokázal, Lenochu, dokázal jsi to! No jo, opravdu! Šlapejte dál, tady přistát nemůžeme, ještě kousek! Už to, ne, nevydržím! Já taky ne. Najdi místo k přistání, Lenochu. Nikde tu nic není. Všichni rychle pryč. Skočte. Moje hlava, to byla pecka. To bylo vofous. Jednu chvíli jsem si myslel, že jsme mrtví. No, nebuď moc zklamaný, siláku. Za chvíli budeme. Šmoulové, šmoulové, jsme zachráněni. Objevilo nás hejno delfínu. Zřejmě nás chtějí odvést domů. To není delfín, koumáku, to je žralok. Žralok? Ahoj, pane žraloku, já jsem Šmoula Koumák. Znáte šmouly, ne? Hodní, roztomilí přátelé všech tvorů. Asi mě neslyšel. Ach ne, co budeme dělat? Žraloci, nás rozhodně nejeste. Po modrém mase by vás bolelo břicho. Věřte mi, já vím, o čem mluvím. Znáte, někdy mi z tebe zůstává rozum stát. Nikdy v životě mi nebyla taková zima. A mě takové mokro. A já tak neprahnul po intelektuálním podnětu. No opravdu. Víš to jistě, kutile? 100% šmoulinko, je to kolomas. Uhodil jsem se do hlavy o hřídel. Ale noh je umazaný taky.
Ty jsi neusnul při práci, Lenochu, ty ses udeřil do hlavy. Šmoulové, dlužíme Lenochovi omluvu. Zvlášť, když nás ještě zachránil. Ano. Nezlob se, Lenochu. Děkuju vám, kamarádi. Neumíte si představit, co to pro mě znamená. Já... Hele, koukněte se tamhle! To je Snílková loď? Určitě nás hledají! Tady jsme, taťko Šmoulo! Kapitáne Snílku, tady jsme! Tady jsme! Tamhle jsou, taťko Šmoulo, vidím je! Já věděl, že je najdeme správným propočtem síly a směru větru. Tohle nemám rád. Naplno před Snílku! Sláva! Poplujeme domů, moji šmoulové, poplujeme domů. Nový větrný mlýn bude moc šmoulovatý, uvidíš. Výborně, Kutil, je vám Lenoch k něčemu? A pso šmoulně, taťko Šmoulo, teď bych mu svěřil jakoukoliv práci. Ani nevíš, jak rád to slyším, Kutile. No víš, nejlíp mu jde od ruky tohle. Tak co říkáš, Lakonie? Vezmeš si mě? Ano, jubi! Poprosíme taťku Šmoulu, aby nás i hned oddal. Bude mi potěšením vás spolu sezdat. Děkuju, taťko Šmoulo. A já ti mám jít za hlavní družičku. Oh, bude mi ctí, to bude nejšmoulovatější svatba roku. Ne, desetiletí. Ne, století. Nemám rád svatby. Ale my s Lakonii chceme jen prostou svatbu. Ale Dřevinku, ty a Lakonie musíte mít to nejlepší. Jistě, a každý ví, že klíčem ke šťastnému manželství je velkolepá, nezapomenutelná svatba. Jen se nebojte. Klidně to všechno nechte na mě. Nitko, ušiješ šaty a obleky. Mlsoune, upeč ten největší dort, co jsi kdy upekl. Fešáku, pohlídej Mlsouna, ať ten dort nesní. Ach, to je tak vzrušující. Mám pocit, jako bych se vdávala já. Šmoulinko, už jsou hotová svatební oznámení. To je bezva, Koumáku. Teda, Šmoulinko, co mám dělat já? Ty nešiko, ta oznámení rozneseš. Dobrá. Slož to, Kutile! Skládám! Každého, koho známe, pozveme na největší svatbu století. Zítra v poledne ve Zvonkovém údolí. Haló! Vrbové víly! Haló! Vrbové víly! Haló! Vrbové víly! Poslouchejte! Haló! Vrbové víly! To vypadá na šmoulu nešiku. Ano, to bude opravdu on. Zdravím vás, víly! Páni, ta voda je teda mokrá! Co tady děláš, nešiku? Lakonie se vdává! Lakonie! Mám tak ráda svatby. Je to důvod vzít si krásné šaty. Šmoulinka zve opravdu všechny, ale nikdo se nedozví, že je pozvaný, dokud to všem nedoručím. My ti s tím pomůžeme, nešiko. Víli? Páni, letecká pošta, takže budou se brát. Jak vidím, rybaření mi nejde o nic líp, než tobě chytání šmoulů. Co já bych dal za dobroučkého šmoulíka, opečeného nad otevřeným ohněm? Já taky.
taky. O, Azraeli, něco jsem našel. O, co pak to tu máme? To je nějaký dopis pro matku přírodu. Ale, ty modré potvůrky zřejmě chystají nějakou svatbu. Kde? Ve Zvonkovém údolí, zítra v poledne. Výborně, budu je mít všechny najednou a na jednom místě. Já! O, to bude nádherná svatba, Azraeli, a budu to já, kdo nakonec bude šťastný až do smrti. Lakonie, jsem tak rád, že jsme konečně chvilku o samotě. Haló, Lakonie, můžeš na chvilku do mého domečku? Musím ti ukázat něco šmoulézního. No, chtěl jsem chvilku o samotě. No, teď ji mám. Překvapení! Loučení se svobodou pro nevěstu. Na tvou počest, moje milá. Lakonie vám děkuje a je opravdu moc překvapená. Lakonie říká, že jsou krásné. Jestli pak se taky jednou budu vdávat. To víš, že ano, holčičko, až vyrosteš a budeš dospělá, jako jsem já. Lakonie říká, že hlavní je najít toho pravého lesního elfa. Nebo pravého výláka. Nebo toho pravého hodného šmoulu. Ach, jak poznám, že je to ten pravý? Ale msoune, tenhle dort přece není na svatku spoletí dost velký. Byl mnohem větší, Šmoulinko, ale no, já omylem jsem kousek snědl. Promiň, Šmoulinko, jen jsem si malinko mrknul, jak mi to sluší a už to bylo. To byl opravdu mužík. Ale neboj, hned upeču nový svatební dort, bude to dřív, než bys řekla šmoula. Mesouny sladký jako jeho dortíky. No schválně. Mesouny? A šmoulinko. Konečně. Konečně. Oběd! Pověz mi, miláčku, schovala jsi tu rýži, co na nás na svatbě házeli? Určitě by se hodila k této houbové omáčce. Mesoune, vždyť máme mít líbánky. Ne, rozčiluj se. To je nezdravé protrávení. Přestaneš jíst aspoň na chvilku, abys mohl políbit nevěstu? Ale jistě, Šmoulinko. Dej mi pusu, má laskonko. Ale fuj. Bojím se, že život s Mesounem by byl moc výživný. Tedy, Šmoulinko, ty se v těch přípravách svatby úplně vyžíváš. Přeji ti, aby to bylo tak krásné jako jeden, kterého znám. A děkuju, fešáku. Tak schválně. Ty jsi to nejnádhernější stvoření, co na světě znám. Nemůžu z tebe odtrhnout oči. A fešáku, tak šmoulózní zase nejsem. A kdo mluvil o tobě? Mluvil jsem o sobě. Ach jo, fešáka bych si asi taky nemohla vzít. Ten už je zamilovaný do někoho jiného. Hele, Azraeli, co by to bylo za svatbu bez hudby? Co říkáš? Kouzelná hudba, Azraeli. Hudba, při které šmoulové dotančí ke své záhubě. A kde pak mám palici? Má kouzelná hudební skříň musí být hotová dnes do půlnoci. O půlnoci sešlu zaklínadlo a vložím démony do svého kouzelného démonizéru. Rezdva. Je, Siláku, schoval bys svatební dort, aby ho Mlsoun nenašel? Jasně, Šmoulinko, pro tebe udělám cokoliv. Rezdva. Silák je tak velký a silný. Schválně. Siláku, ty jsi tak romantický. Utíkáš se mnou celou cestu, abychom už byli sami. Ne, utíkám domů, protože je to dobré cvičení. To je tvůj nový domov, miláčku. Jak se ti líbí? No,
Víš, celáku, není to tu moc hřejivé. O, jen se neboj, má slaboučka. Jak začneš posilovat, pěkně se zapotíš a bude ti hned teploučko. Čím víc cvičíme, tím díl žijeme. A čím díl žijeme, tím díl cvičíme. Jupí! Pojď, má sportovně nepolíbená, zvedni to. Raz a dva. Raz, dva. A teď malý medicimbálek, chytej! Ne, siláku, ne! Uf, myslím, že nemám dost sil, abych si vzala siláka. Páni, už bych radši měla spát. Zítra mám takový velký den. Kdybych se tak dokázala rozhodnout, který šmoula je pro mě ten pravý, mohl by být úplně obyčejný, jako farmář. Vstávej z vesela, má mandelinko, jdeme kopat hlínu, kikirikiki. Ale farmáři, nemohla bych si projednou přespat. Je mi líto, můj hrášku, jsi farmářova žena, kikiriki, kikiriki. Ach jo, obyčejný muž asi není to pravé. Lepší bude, praktický jako kutil. Promiň, že tě budím, Rašpičko. Kutile, co to děláš? Spravuju ti střechu. Ale mou střechou přece nezatéká. Nemá cenu čekat, až začne, má drahá. Ach jo, kutil taky není značka ideál. A co manžel, se kterým je legrace, jako je takový šprýmař? O, to je veselé vracet se po těžkém dní domů ke šprýmařovi. Překvapení. Moc vtipné, vážně, šprýmaři. Zdá se ti to vtipné? A co tohle? A tohle? V manželství se šprýmařem bych se moc nenasmála. Třeba potkám toho pravého na svatbě. Slyšte! Zde je nástroj zkázy všech šmoulů. Že je ohromný, Azraeli. A teď malá zkouška. O, mocní a dávní duchové hudby. Svá kouzla konejte ve prospěch mé sudby. Čarovná muzika každého omráčí. Kdo ji uslyší, k záhubě dotančí. Říkala, že se mi ty hodiny klavíru jednou budou k něčemu hodit. A teď, Azraeli, pod příkrovem tmy odvezu svou kouzelnou hrací skříň přímo do zvonkového údolí. Ti hloupí špaulové se ani nedozvědí, že tam jsem. A až se sjedou svatební hosté, já... budu připraven. Slez dolů, ty potvoro hlupatá. Já nevidím, kam jedu. Já, pomoc, slez. Říkám ti, ty troubo, že nevidím. Století. Musí mít volánky a zlaté knoflíky. Dobrá, šmoulinko, uvidíme, co se dá dělat. Kutile! Je hotový automatický vrhač rýže? Připraven k akci, šmoulinko. Trochu brzo na kroupy. Teď kontrola. Červený koberec, ano. Balónky, ano.
Teda, Šmoulinko, ty jsi tak strašně pilná. Kdyby jsi před tou svatbou chtěla schrupnout, můžeš si půjčit můj polštář. Dam, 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 dam. Je, z těch kytiček bude nádherná kytice pro Lakonii. Ach, ta má ale štěstí, že našla toho pravého. A raz, dva, tři, raz. Nešiku, co to vyvádíš? No, já učím se přece tancovat. Sám v křoví? Jo, no já jsem nechtěl, aby mě někdo viděl, jak mohu tancovat na svatbě, když to vůbec neumím. Ach, Nešiko, moc ráda tě to naučím. Vážně, no páni. Dělej vše po mně. Šmoul, dva, tři a šmoul, dva, tři a... skoro se bojím si to představit. Představuji obecenstvu nový taneční pár, manželé pán a paní Nešikovi. Je, promiň, Šmoulinko. Ale Nešiko, lásko, ty se mi nemusíš omlouvat, když mi šlápneš na nohu. Au! Ne. Au! Ne, pane, jo, teď už asi víš, proč mi vlastně říkají Nešika. Au, nic se neděje, miláčku. Au, au, teď je můj manžel. Au, já bych za tebou klidně šla až na konec světa. Výšky jsem ještě nepadal. Ach jo, mám Nešiku ráda, ale myslím, že bych s ním nedokázala klopítat životem. Není to špatné, vůbec ne. Ahoj, taťko Šmoulo. Šmoulinko, proč se tváříš tak smutně? Ach, taťko Šmoulo, bojím se, že nikdy nenajdu toho pravého. A na co? Za muže. Každý Šmoula má totiž nějakou chybu. Já vím. Ale taťko Šmoulo, jak může ten pravý mít vůbec nějaké chyby? Víš, holka, on žádný není dokonalý. A toho pravého poznáš tak, že se ti i to nešmoulozní bude zdát úžasně šmoulozní. Chápeš? Aha. Už to chápu, taťko Šmoulo. Strašně mi to pomohlo. Dobře. No, a teď se musím obléknout na svatbu. Ahoj. Tak schválně. Ne. Páni, co pak je to, farmáři? Píše se tu, že matka příroda musí dohlédnout na velryby. Posílá tedy tuto kouzelnou hrací skřínku jako omluvu. O, samozřejmě. Jak slyšela, že pořádáme svatbu století, byla štědrá. Je na čase, abych si promluvil s dřevíkem. Určitě potřebuje trochu toho mužského povzbuzení od světka. Tak, jak se cítíš, dřevínku? Já se cítím dobře. Vážně? Čekal bych, že budeš silně nervózní. Dnes je přece nejdůležitější den v tvém životě. Tolik věcí by se mohlo pokazit. Třeba nejsi na manželství připravený, nebo není připravená ona. Třeba má nějaké ošklivé zlozvyky, o kterých nevíš. Nebo ty máš nějaké ošklivé zlozvyky, o kterých neví ona. Třeba budete po celý svůj další život nešťastní. Tedy nedivil bych se, kdybys teď omdlel. Něco se mi tu nezdá. Podivné. Taťko, taťko, taťko Šmoulo, ženich omdlel. U všech Šmoulů. Asi zkrátka nezvládl to napětí, je to slaboch. Je ti líp? Ne, ne, taťko Šmoulo, mám velký strach. Strach? Bojím se, že se to mezi námi pokazí. No, stát se může opravdu cokoliv, ale Lakonie je ochotná to s tebou zkusit. Odpověz, proč jsi ji vlastně požádal o ruku? No, protože je milá a dobře se s ní mluví. A je to moje nejlepší přítelkyně. Aha. A má krásný smysl pro humor. A skvělého krejčího. A je nám spolu vždycky báječně. Páni, taťko Šmoulo, prostě ji miluju. Hele, na co ještě čekáme? Jdeme! To se podívejme. Taťka to chytře navlíknul. Nemám nejmenší tušení, co tím myslíš, Nitko. Všechno je dokonalé, přesně jak jsem chtěla. A teď poslední krok k mému tanci zkázy.
všech šmoulů. Tancujte, vy malí, modří svatebčánci! Tancujte tanec vaší zkázy! Co? Ale co se to děje? Hej, nechte toho! Hele, kazíte mi mou zábavu! Utíkejte! Oh, utíkejte rychle! To ne, vybuchne to! Jste všichni v pořádku? Ano, ale všechno je zničené. Ze svatby století je největší katastrofa století. To bych neřekl. Podívej, ti dva potřebují ke štěstí hlavně jeden druhého. Máš pravdu, taťko. Všechny moje volánky a paráda, to všechno je k ničemu. Přála jsem si dokonalého šmoulu, ale sama taky nejsem dokonalá, že ne? Ne, šmoulinko, ale pamatuj si, když někoho miluješ, pak se ti na něm i to nešmoulozní zdá krásně šmoulozní. Velmi, velmi šmoulozní. Tak, Lakonie a Dřevínku, teď máte prostou svatbu, jakou jste si původně přáli. Můžete pronést slib. My, Lakonie a Dřevínek, slibujeme, že budeme společně sdílet smích i slzy. Brát jeden druhého, jací jsme, společně snít, stárnout i milovat jeden druhého navždy. Tímto vás prohlašuji za manžele. Hurá! Měli svatbu tak krásnou, jako jsem já. Hurá! Že příště se bude vdávat ona. Stejně nemám rád svatby.